Tak zahájíme tu poslední část toho dnešního dne školení, kdy si vlastně představíme novinky napříč celým naším sortimentem. A začneme u kosmetiky. Už v minulém roce vlastně, tak jsme dali do prodeje řadu tady těch malých hlaviček, mídel, šamponu, kondicionéru, pěnového mýdla Isolda. Říkáme jim Isolda Víkend. Vám to tady klidně pošlu, můžete se podívat, jak to vypadá. Je to vhodné na cestování, doma e-shop doporučuji teďka na léto, víme, že nám to celkem fungovalo, šly nám ty výrobky, takže klidně můžete zařadit do sortimentu jako typ dovolenkových mídel. Ten obsah těch lahviček je maličko větší, než jsme zvyklí u těch mídel, které jsou dostupné běžně v drogeriích, takže třeba nemusí se zákazník bát, že by mu nestačilo na prodloužený víkend, ale třeba i na týdenní dovolenou. Co tam máme dál, tak jsou vlastně, je to inovace raket, možná znáte název raketa, je to systém Click and Go, který byl původně v takovéto láhvi. Řešili jsme tam problém, že při pádu ta láhev praskala, takže ty nové se teďka vyrábí z jiného typu plastu, který je odolnější tomu pádu. Má jiný tvar a tou změnou toho designu a toho tvaru tak se navýšil objem té láhve o 50 ml, takže nemá 500, ale 550 ml. I po inovaci toho designu, tak vlastně tady zůstala ta možnost, že je vhodný do držáku Click and Go, který vidíte vlastně tady. Je to tady nainstalované už v tom novém designu. A do řady Click and Go jsme právě i na žádost mnohých zákazníků, tady vidíte vlastně i ten držáček na obrázku, zařadili menší objem lahviček, a hlavně to bylo na žádosti hotelových zákazníků, kterým připadlo to balení těch 550 ml za prvé velké, nebo se jim třeba do toho prostoru, toho sprchového koutu nebo vany nemělo kam vejít. Ten držák, který vlastně drží i to větší mýdlo, je vhodný k použití také na tady ten menší typ, což vidíme tady taky na tom prezentačním panelu. Krásně se do něj vleze a vlastně ta změna toho držáku na tu menší velikost není nějak složitá. Ten držák má vlastně na sobě takové prolisy, kde je dobré to vlastně naříznout břitkovým nožem a potom už stačí jenom dolomit a zmenšit ten držák na tu menší velikost. Takže bude vlastně tady v té velikosti. Jo? Tady je vlastně celý ten sortiment těch našich mídel Isolda. V základní řadě je to vždycky Violet Energy, Red Orange a Black Cherry. Potom je tam Silver Hair and Body na mytí celého těla a luxusní tělové mýdlo Isolda Gold Body Soap. Velká změna čeká vlastně naše neutralizátory pachu i olejové osvěžovače, které tady už ráno představovala Hanka, které budou přecházet pod novou značku Perfume Zone. Ta změna už je velice jakoby blízko, proto to tady dneska budeme prezentovat, protože asi u jednoho výrobku tam máme spotřebu vlastně zásoba všech etiket, tak by měly dojít asi do 5 měsíců. A u všech ostatních výrobků je ta doba nižší, takže během léta určitě už se budete potkávat právě, že nejen s neutralizátory v Kleemanu, ale i v té nové značce Perfume Zone. Hanka tady ráno vysvětlovala vlastně tu funkčnost těch osvěžovačů. V Kleemanu jsou to osvěžovače vzduchové, takže ponese si ta značka to označení Air, abychom je odlišili vlastně od těch olejových osvěžovačů, které budou tou druhou řadou a budou na olejové bázi. Abychom vlastně si i my, i zákazníci na tu změnu v těch osvěžovačích zvykli, tak
v době toho přechodu, nevím teda na té prezentaci, to tady teďka není moc vidět, ale 5litrové kanistry budou mít takovou zmenšeninu té původní etikety na přední straně obalu a 550 ml lahvičky budou tu zmenšeninu mít tady na té přední hraně té láhve. Takže vždycky tam uvidí ten zákazník, ano, kupuju si ten stejný výrobek, ale vypadá jinak. Takže Kliment 101 200 bude mít nový název Norte Air. 102 202 tak přejde pod název Zephyr Air. 301 401 tak to bude Daleko Air. A úplná vlastně novinka vznikající, která je v tady té lahvičce 250 ml už v prodeji, tak je Bayamo Air a 302 se doprodá a už potom dále nebude skladem. Bude nahrazena vlastně tou novou vůní. To stejné vlastně čeká ty osvěžovače v krystalu, akorát budou mít stejně zase parfém na ty olejové bázi. Blackjack ponese nový název Etesian Oil. Modrý osvěžovač krystal bude Mistral. Růžový osvěžovač měli jsme široko, měli jsme daleko, tak tady máme široko. A zanikne opět jeden osvěžovač olejový v krystalu, a to zelený, který se také po doprodání nahradí novým produktem Tivano na olejové bázi. Tady ten Tivano parfém vlastně bude v obou řadách, jak ve vzduchových, tak i v olejových osvěžovačích a bude mít ten stejný parfém. Můžeme prosím dotaz? Určitě. Olej anebo kapalina, při tom použití. Vlastně ty vzduchové osvěžovače je možné stříkat do prostoru, do vzduchu, je možné je stříkat i na tkaniny, nezanechávají skvrny a potom po té aplikaci se vždy odpaří. Když to olejové, tak je lepší třeba nanést na hadřičku a otřít spodek třeba té WC mísy nebo umyvadla. Jo, tam je ten rozdíl. Olejové nedoporučujeme stříkat jakoby do prostoru, může zanechávat skvrny a při opakovaném použití určitě by zůstaly skvrny i na těch textilích. Jo, takže vzduchová řada určitě do prostoru, do interiéru, olejové potom třeba do těch sanitárních oblastí. Možná se spýtat, určitě. Potom dostat nějaký prevodník, který... Určitě zvažujeme, že uděláme úplně samostatný prospekt tady na tu problematiku, ale v novém katalogu už uvidí vlastně nové výrobky a opět tam bude zase malá ikona, že to je nástupce. Nový katalog bude teda v januári, lednu? Začátkem července si myslím, že by se k vám už mohl dostat. Nebude v lednu, bude už teďka začátkem prázdnin. Jo, takže dáváme tomu tak měsíc a půl a měl by být konečně na světě. Takže tam ty změny všechny budou propsané. Ale tady toto je celkem složitý přechod, takže zvažujeme i nad nějakým jakoby prospektem, klidně jako nějaká zpětná vazba od vás, pokud bude, není problém se na to nějak podívat a něco přichystat. Určitě by to bylo nápomocné, hlavně pro zákaznické servisy. Určitě, ano. Tak úplné novinky ve 4litrových láhvích s rozprašovačem, to menší balení, kterým se snažíme cílit i na retailové zákazníky. Rádi bychom ho dostali třeba i do nějaké drogerie. A tady ty dvě vůně nové jsou již v prodeji a jsou na skladě, takže pokud byste chtěli třeba vzorky, buď si o ně napište, nebo můžete už rovnou objednávat pro své zákazníky. Výhledově plánujeme doplnit tu řadu i bytovým tyčinkovým difuzérem. Tam bude parfém na olejové bázi, protože, jak už říkala Hanka, tak ty parfémy, které nese ta olejová báze, se uvolňují postupně a dlouhodobě, takže vyvíjíme ten produkt tak, aby měl i dlouhou výdrž a doufám, že bude do konce tohoto roku dostupný.
Úplnou novinkou vlastně v našem sortimentu jsou ekologické výrobky. My máme v současné době k dispozici Crystal Eco, který nejspíš všichni znáte, Hanka o něm tady ráno taky mluvila. Velký rozdíl proti tomu krystalu je tam v certifikaci těch výrobků. Jsou vyvíjeny a navrženy tak, aby prošly vlastně evropskou certifikací Ecolabel, která vlastně je mezinárodně uznávanou organizací, která kontroluje dopad výroby na životní prostředí a vlastně ten prospěch pro tu celkovou udržitelnost v té výrobě. Budeme mít vlastně dva typy nových ekologických produktů. Budou v profesionální řadě Kleeman. Tam je poznáte vlastně poznáte podle zelené etikety Kleeman a lístečku u čísla. A dalším poznávacím znamením bude to číselné označení a bude mít vždy 70kovou číselnou nebo desítkové 70kové označení. Pardon. Samozřejmě na tom výrobku pak bude vždycky vidět i ta značka toho ecolabelu. A potom tady bude druhý typ produktů, ten je navržený přímo pro retail, bude to úplně nová produktová skupina i slevová skupina a to ponese název Ekovka. Všechny tyto výrobky budou vhodné pro objekty, které mají čističky odpadních vod. Teď už teda jednotlivě k produktům. Multifunkční prostředek na povrchy Kleeman 170. Je to aplikační roztok. Není to koncentrát. Je možné ho dolévat do té aplikační láhve z 5litrového kanistru. Dalším přípravkem na povrchy, tentokrát na podlahy, je Kleeman 175, ten už koncentrovaný, tak jak vlastně u podlah celkově zvykem tak je. Je nízkopěnivý a můžete ho využít jak na strojní, tak na ruční mytí podlah. K dispozici bude v litru a v 5litrovém kanistru. Další je sanitární oblast, kde připravujeme čistič na toalety, který bude kyselý. Nicméně může jak na nerez, tak na keramiku, protože ten základ toho čistícího prostředku je kyselina citronová, která nerez nepoškozuje. Takže můžete využít jak na nerezové pisoáry, tak na keramické umyvadla, pisoáry a ty věci v té sanitární oblasti. Klasicky, jak jsme zvyklí u WCček, 750 ml a 5litrové balení v kanistru. Tady je kyselý čistič do koupelen. Dá se říct, že to je vlastně ekologický protějšek 410. Opět je to vlastně připraveno k přímému použití, takže neředí se, dolévá se z 5litrového kanistru. Tady ty výrobky tak vlastně už jsou v současné době zaplánované do výroby, takže si troufám říct, že během léta, pokud budete hledat pro své zákazníky ekologické řešení, tak tady ty 4, které jsme si teďka odprezentovali, budou už u nás na skladě. Pak je tady výhled, tady ty výrobky, které tady vidíte, to je Kleeman 173 a Kleeman 270. Je to vlastně na sklo, 270 je do kuchyně, jsou to také přípravky na přímé použití a pak ještě 2 koncentráty, 172, tak tam to bude stejný princip jako u Kleemanu 100/200, to bude koncentrovaný přípravek, který se bude ředit a bude také určený na povrchy. A 475, tak to je kyselý přípravek určený do sanitární oblasti a je také určený k ředění. Tady ty výrobky v současné době mají dokončený vývoj a připravují se právě na tu certifikaci EU Ecolabel, která by měla být hotová v druhé fázi na podzim tohoto roku.
Jak už jsem zmiňovala na začátku, když jsem mluvila o těch ekologických výrobcích, máme nově vznikající řadu, která má i novou recepturu, i design, který je pro Cormen trošičku jakoby neobvyklý. Cílíme z ní hlavně na retail, takže bychom ji rádi viděli na pultech drogerií. A tady ta řada ve svých začátcích určitě bude podléhat určité exkluzivitě, takže nebude dostupná úplně všem distributorům a podmínky si s každým z vás budeme vyjednávat individuálně. Sortiment potom bude následující, bude tam čistič na podlahy, který bude koncentrovaný, WC čistič, čistič na koupelny, na povrchy a ruční mytí nádobí. Tady ta pětice by měla být dostupná na podzim letošního roku a kuchyně a okna na podzim letošního roku budou teprve procházet tou certifikací, takže doufáme, že do konce roku bude ta řada kompletní. Stejný princip bude fungovat u Cleader Exclusive Zone. Opět je to vlastně nově vznikající řada, která si zakládá na sjednocené parfemaci v jednotlivých částech úklidu. Takže v obytné části budeme mít černé lahvičky a všechny ty čističe budou mít jednotný parfém. Takže ať už budete umývat okna, nebo nádobí, nebo podlahu, ta parfemace tam bude pořád stejná. Stejná parfemace pak bude v bílých lahvičkách, které budou určené pro sanitární oblast a vždycky je ta řada doplněna o osvěžovač. Takže vůni kdykoliv můžete obnovit. Tady ta řada je momentálně ve vývoji, ale určitě ji najdete už v novém katalogu, kde bude více informací o její budoucnosti. Dále už máme na skladě nové dolévací dávkovače, můžete ho vidět tady na tom prezentačním panelu. Tady tyhle dávkovače na mýdlo ponesou i nový název, budou to dávkovače Style. V černém, v bílém a v nerezovém provedení budou běžně dostupné na skladě a pak je tady i automatický dávkovač, který bude na objednávku, takže kdyby někdo ze zákazníků potřeboval na dolévání z kanistru bezdotykový, je možné ho v této řadě také objednat. Dávkovače pak doplňují samozřejmě i zásobníky na papírové ručníky, jak jsme zvyklí, tak vlastně na papírové ručníky v roli, jak s perforací, tak bez perforace. Budou vypadat stejně, akorát je tam ten vnitřní systém vždycky upravený tak, aby vyhovoval tomu požadovanému typu a na skládané zetkové ručníky. A teď už se pomalu dostaneme k dvoustranným a třístranným smlouvám. Na ty kolegové tady už dneska taky narazili. Dvoustranné a třístranné smlouvy velmi často používají jako pomocníka právě na těch spolujízdách, kdy s vámi nebo s vašimi obchodníky jezdí za koncovými zákazníky. Takže aby ten zákazník mohl být uzavřený jakoby kompletně, tak nejen, že ten náš odborný poradce nebo obchodník navrhne kompletně to hygienické řešení na míru, proškolí obsluhu, udělá vám pro ně hygienický plán, tak právě i ta zařízení, která jsou nezbytná pro dávkování, ať už chemie, směšovače, o kterých mluvil Miloš, nebo třeba dávkovače na mýdlo, tak jsme schopni k tomu zákazníkovi díky těmto smlouvám dodat zcela zdarma. Ta smlouva vlastně potom ošetřuje bezplatný pronájem těch dávkovačů a směšovačů. Vždycky v té smlouvě je uvedený nějaký roční odběr, který od toho zákazníka očekáváme. Protože ta cena toho výrobku, který tam jde na to dávkování chemie, tak my potřebujeme rozpustit právě v těch dodávkách té chemie, aby to bylo výhodné jak pro zákazníka, který tu počáteční investici nemá do toho směšovače tak velkou, ale zároveň, aby nám se ta investice vrátila v té prodané chemii. Ty náklady jdou veškeré vlastně na vrub Cormenu.
Vy jste jenom prostředník, který vlastně nás dovede k tomu zákazníkovi, předá nám ho, my ho vybavíme a zase ho zpátky předáváme vám a vy už mu zase dodáváte chemii do těch směšovačů, případně mýdla do zásobníků. Součástí smlouvy je potom i předávací protokol, takže evidujeme, které ty dávkovače nebo směšovače u zákazníka máme nainstalované. Samozřejmě k těm zásobníkům a směšovačům se váže i servis, který je opět na straně Cormanu. Vždycky je dobré, když máte zákazníka, u kterého víte, že bude mít smysl nainstalovat směšovač, tak si vzít právě ke spolupráci na tu spolujízdu někoho z našich obchodníků nebo odborníků. On vždycky nejlépe jakoby vyhodnotí to řešení pro toho daného zákazníka. A co stanoví i na místě, tak je právě i ta délka nebo to trvání té smlouvy. Většinou to bývá na 2, na 3 roky, ale některé zákazníky máme zasmluvněné třeba i na 5 let. Pokud ta spolupráce samozřejmě funguje, zákazník plní ty předpokládané roční odběry, tak nebrání nic tomu, aby se ta smlouva opět zase o nějaké období automaticky prodloužila. Takže u drtivé většiny zákazníků jako nemusíte se bát, že bychom přijeli, po 2 letech si odmontovali směšovač a dělejte si tady, co umíte. Ty smlouvy jsou buď dvoustranné nebo třístranné. Prakticky jde víceméně o stejnou věc, protože vždycky to řeší ten pronájem těch našich zařízení k tomu zákazníkovi. Ve většině případů využíváme třístrannou smlouvu, kde vlastně je uvedený jak zákazník koncový, u kterého se instaluje přímo to zařízení, tak vy jako distributor a Corman jako poskytovatel. Pokud je třeba problém, v restauraci má provozní na starosti ten úklid, řeší to s vámi celou dobu, majitel je k nezastížení, ale provozní nemá vlastně pravomoce k tomu nám tu smlouvu podepsat, tak můžeme právě třeba tady tuhle situaci vyřešit tou dvoustrannou smlouvou, kdy tu smlouvu mezi sebou uzavírá Corman a distributor a zákazníka uvádíme jako místo instalace. Teď se vlastně dostaneme jak k dalším novinkám, tak právě taky k dalším možnostem, které můžeme tady na ty 2- a 3stranné smlouvy tomu zákazníkovi dostat. Miloš mluvil o směšovačích, takže tam si myslím, že těch informací už dneska bylo dost. A já bych vám ráda představila i nové dávkovače na mýdlo. O těch kartuších už taky tady dneska byla řeč. Jsou to vlastně dávkovače Team. Pamatujete si, určitě někdo se najde, kdo si pamatuje tady ty staré dávkovače Team. Na kartušové, tady tyhle staré, nebo tady jde taky vidět vlastně. Jo? Jaké jste s nimi měli zkušenosti? Dobré? To je dobře. My jsme až tolik jakoby kladných referencí na ně neměli, takže náš vývoj v posledních 2 letech docela intenzivně jakoby pracoval na inovaci toho systému vnitřního. Takže máme jak nové pytlíky, tak i vlastně ten vnitřní systém v tom zásobníku. Nám to pak pošlu, ať se na to můžete podívat. Tohle je zásobník na tekuté mýdlo. Je tam úplně nová jehla a ten pytlík, i ta jehla, tak má vlastně úplně nový vlastně ten vnitřek, kde jsou znásobené dosedací plochy, aby to mýdlo nemohlo protíkat, prokapávat, ať už pumpou nebo přes tu jehlu. To tady klidně pošlu, takže tohle je dávkovač na tekuté mýdlo, ještě vám pošlu i pěnové, ať se klidně můžete podívat na ten rozdíl. Možná ten klíček nechám si radši tady. A tady je černý na pěnové. Tam je potom rozdíl v té pumpě. Nikdy vám nebude fungovat dávkovač na tekuté mýdlo na pěnovou kartuši, protože ta pumpa vlastně, ona napění ten objem toho mýdla a i ta pumpička vlastně vypadá jinak. Ten sortiment těch náplní do budoucna bude přesně ten, který tady vidíte.
A k dispozici vlastně budou 2 druhy tekutých mídel. Je to vlastně Violet Energy a potom mýdlo s antibakteriální přísadou do některých jakoby provozů, kde ten zvýšený hygienický režim je potřeba. A do dávkovače na tekuté mýdlo je možné dát i krém na ruce. Včelí vosk budeme mít k dispozici právě tady v těch náplních. Pěnová mýdla, tak tam bude opět zase Violet Energy a mýdlo s antibakteriální přísadou. A je možné využít třeba do průmyslových provozů pěnové dílenské mýdlo. Ještě potom je rozdíl vlastně v tom tekutém a pěnovém mýdle. Pěnové mýdlo vám vždycky nadávkuje víc dávek, protože ta dávka, to mýdlo je tekuté, je nižší, ta pumpa vám udělá ten bohatý kopec pěny na té ruce, takže kde je třeba větší spotřeba toho mýdla, určitě je dobré doporučit to pěnové, které nemusí se tak často vyměňovat tím, že tam těch dávek je víc. Větší alternativou potom hlavně do výrobních nebo průmyslových podniků tak je dávkovač Group. Tohle je stálice, kterou máme odzkoušenou. Myslím si, že už kluci na vývoji mají tady ten dávkovač velice dobře vyladěný. A doporučujeme právě do těch výrobních podniků už jenom kvůli tomu, že ten sortiment je vlastně hlavně v abrazivních pastách a dílenských mýdlech. Ten pytlík má objem 1,7 litru a jeden dávkovač, pokud byste chtěli odhadnout, kolik dávkovačů zhruba budete potřebovat třeba na nějakou velikou fabriku, tak podle počtu zaměstnanců se pak dá odhadnout, protože jeden dávkovač je potřeba pro 15 až 25 osob. Tam už potom, kdybychom šli přes ten nižší počet, je potřeba častější výměna té kartuše. Co jsou zajímavá čísla, tak je ta úspora oproti třeba dávkovačím s pumpičkou, buď jsou to ty velké 3,5 litrové kompy nebo X-láhve, tak tam ta úspora je až 15%. Samozřejmě v kelímku, kde si potom zaměstnanci nabírají velké množství té pasty, tak tam úspora je až 40%. Oproti kelímku samozřejmě tak je to dávkování potom velice ošetřené tím, že je hygieničtější. Takže ten samotný uživatel je potom první, který se dotýká toho mýdla a není to ten kelímek, se kterého bylo nabíráno už předchozími kolegy, kteří si šli mít ruce. Ten sáček, ve kterém je ta náplň, tak je i velmi lehký, takže ta spotřeba toho plastu oproti ostatním variantám je tam mnohonásobně nižší, takže šetří i přírodu. Plná novinka v našem sortimentu tak je hotelový dávkovač. Skleněný hotelový dávkovač je navrhovaný do luxusních prostor, takže samozřejmě s ním cílíme na hotely. Máme ho už teďka umístěný samozřejmě v testovacích provozech, kde nám zákazníci dávají reference a vesměs jsou to velice pozitivní reference. Vypadá velice hezky, celkem ta údržba je i snadná, protože tady ta sklenička tak se dá sanitovat i v myčce. Ti zákazníci vlastně do toho dávkovače se také opět nedostanou, protože tam je uzamykatelný systém toho dávkování a lahvičku otevřete pouze, když máte k ní ten správný magnet. Výhoda tady té lahvičky, aby vlastně ještě lépe reprezentovala ten provoz nebo ten hotel, do kterého půjde, tak je možnost personalizovaného potisku. I ten personalizovaný potisk odolá právě té sanitaci v myčce. Měli jsme ho tam asi nějakých 80 cyklů a vůbec to nešlo poznat, že ta lahvička byla tak často mytá. Ta pumpička je kovová, tělo toho držáku je potom plastové. A možná úplně nejlepší, než o tom tady povídat, tak bude pustit si promo video, kde uvidíte vlastně i montáž.
Na našich stránkách je pak k dispozici ještě i montážní video, ale to asi dneska vynecháme. Jediná mýdla, která budeme chtít dodávat tady do toho hotelového dávkovače, tak budou z luxusní zlaté a stříbrné řady a bude to Isolda Gold Body Soap a Silver Hair and Body. Budou 3 vlastně barevné varianty. Já jsem vám vzala na ukázku černou, protože mi se prostě líbí ta černá z těch všech 3 úplně nejvíc. Myslím si, že ten punc z toho luxusu, ta černá barva opravdu jakoby reflektuje. Skladově zase budeme mít k dispozici stříbrnou, a je to teda chrom, stříbrnou a černou variantu a bílá bude na objednání. Dodací lhůta 3 týdny. A tady jsou samozřejmě směšovače a další možnosti vlastně, které my dokážeme, ano. To logo toho zákazníka vystál potom. To se vždycky bude řešit na tu 3strannou smlouvu a individuálně. Jo? Vlastně na tu 3strannou smlouvu k tomu zákazníkovi jde všechno zdarma, ale samozřejmě je to podmíněno tím odběrem našich výrobků. Tady jsou pak ještě ukázky vlastně dalších těch produktů nebo výrobků, které jsou nutné k tomu dávkování chemie, o kterých mluvil Miloš. Pokud je to třeba zajímavý zákazník, tak jsme schopni třeba do nějakého velkého hotelového řetězce dodat zdarma i aplikační láhve, nebo pak máme i nerezové držáky, tady na ty 400 ml plastové láhvičky, třeba pokud je to velká škola, jsme tam v kuchyni, myje se tam gastroprofesionálem, tak do takové školy potom můžeme zdarma dodat i ty držáky na ta mýdla. Vždycky to samozřejmě potom záleží na individuálním zákazníkovi a domluvě s naším obchodním zástupcem. Máte k 3stranným smlouvám nebo k novinkám ještě nějaké otázky? Já se chci zeptat, prosím, já jsem se teďka setkala s paní, ona měla obchodovou firmu a říkala mi, že nepokračuje udla. Takže se chci zeptat, ona nakupuje jenom asi jenom přes e-shop, ona nemá asi nějaké výhody, anebo je možné i s nima nějak. Záleží, co to je za úklidovou firmu, buď nakupuje přes e-shop, ale my napřímo ve většině případů úklidovky nemáme, protože úklidovka nebere po paletách. Jo. Sami víte, že máte ty podmínky nastavené tak, aby ty paletové odměry tam byly, což úklidovka asi nemá úplně šanci. Takže spíš bych řekla, že to bude ten případ toho e-shopu. Možná to zrovna nebylo každý individuální ke každému dávkovači. Je to magnet, takže je to na magnet, ano. V většině případů toho zákazníka nenapadne zkoušet magnetem, jestli jde odšroubovat závkovač, aby víc si mydlo někde do kapsy. Tak jestli už nikdo nic na nás nemá, tak já bych vám ráda poděkovala za to, že jste tady s námi strávili vlastně celý dopoledne, skoro celý pracovní den. Udělali jste si ten čas, přijeli jste. Doufám, že ty informace, které jste tady získali, vám budou k užitku ve vaší praxi a kdybyste cokoliv potřebovali, tak samozřejmě můžete se na nás kdykoliv obrátit, na zákaznický servis, klidně se obracejte přímo na mě a předám našim odborníkům nebo obchodníkům ty vaše dotazy, na koho už bude potřeba. Děkujeme.